Zuckerin mir tam kitabe. Ciclista cani cavilon, dai splou colajo. Ia. Amen ci to ci tvoi. Nu ci calo per tu. Zoio? Ne per tu calo. Mol. De. De papange per gente di casa penesa ia in aspe calo per leste na na in lescodon. Zabrunuta de Cheyan. Yo reporterka. Sari Marie Svata Tocis. Na televize. DVD. Doprava, da. Deja az? Jo, skar, že nám jindy budu motorit. Zkrátka jindy kata, že? Bude mi ještě sa er do pája bylo. Šplouchol, o šplouchol, či zabírali gildy i rovni. Je báre záplavy, tebo či zabírali. Želčí jídle lamenge tejde. To či no, prší. Šplouch, šplouch. Vedel mu tady. Co kam jdeš? Ale mi trinšum či dáska tady. Hezky. A na trinšum kade. Co? Na dobrý či to zvíke kade. Dělá se k serba. Na Dukel temu trel. Celeber pingo. A končí Abel. A ven na cidně balbova. Závíte na Jos. Paťa z Hodvíky jeden vás. Druberčina. Aj na její lampu, bohu paličtě dostaj. Ne, co sa skoukalo? Eke beršeský mel vrstva. Kolegy, lásne. Díky, no. Tak a to nebylo fajn. Jo. Vydal Sasun vršen dor. 650 metrů, to Až kate ještě. Co? Zůžu lípe fajma na akci, tu kapte. A što tu mazi? Ešte ťa motýlko, bolde. Sluníčko, ešte za sluníčko. No, nemo to rosím, tak vy kadej kindilem, kadej del pože. A čest, dolmu či da stade. Je to, iba rozplé. Šplocho? Jo. Rovka, zabíráme. Nás cykli stavaj motorkári. Maj Marisovsko, keď sa voci jídime. Baby, bez ďakov s kým ďardal asi. Ja, bez ďakov. Radši ne. Aj zle. Minule díkou z Farika. Ukážu 50 lečí na jinu. Pán Vardeš byl. Jo. Pán Vardeš berší na jilo. Je furány milý perliste. Ale Samel, de co? De co? Doktora Sopende. On je úplně zdravý. Kančí, oni. On je... Kančí, on je úplně zdravý. De e-mail perliste. Kálo sa doslova, Andy Mel. Fala mu normálně, párno sa zugáš, ale. Andy Mel, kájilo.
tady cítím, bude někde šplouk před ženou. Etalo, Avel. Nechci to vynhat. Vík. A je to tady. Šplouk, láša. Opravím demonstraci, pane. Nevali jsem již to si vykám žalu. Ker ho opravím temné spadale, se sešu temné spalpale. Co nám říká, že máme zastavit? Jste kedy sám do telefonu, ty ale má palé paměť. Jo. Tam mám na storage. Ani tady. Kelempeše já, taky kelelpe, tak skládali je video raz, co si po 40 minut. Temu ročí kerem. Hej. Hra finger. To je po vymále s tím dem, ta video, no? Už to je no. To je po, pysáme clouding. Mhm. Aplikácia je cloud, no? Jo, no. Jo, kody jsou mazaný. Napa, eBay, Šajanava, ostěrač, kotera, koule, jo, ne eBay, Amazon, sorry, ale spletím demle, furt pletím na zle. Žádný splat? Grouka. Grouka, šmračka. Ta Maria stojí v práci. 100 mm na metr čtvereční. Stojí. Co mu kysa za menge? Ty si já stramuklím.